Pokud chcete zjistit víc o historii vaší rodiny, čeká vás dlouhá cesta. Začíná u starých rodných listů a pokračuje pátráním v matrikách. Jak na to se učí návštěvníci kurzů v Novém Městě na Moravě? Genealogie patří mezi pomocné historické vědy a zkoumá vztahy mezi lidskými jedinci, vyplývající z jejich společného rodového původu. Janko se jí věnuje už přes 10 let. To dělám prostě jako, řekněme, koníčka, protože je to práce náročná na čas, je zcela nejistá a vlastně je to prostě pořád o tom hledání, o tom lustrování těch matrik. Pokud někdo chce sestavit rodokmen své rodiny, musí nejprve nashromáždit co největší množství dokumentů. Měl by shromáždit všechny dokumenty, které ta rodina má k dispozici, to znamená křestní listy, oddací, úmrtní listy, a pokusit se sestavit prostě nějaký takový jednoduchý třeba rodokmen nebo vývod z předků, řekněme o čtyře generací. A teprve potom může začít zkoumat matriky. V současnosti hledání usnadňují materiály dostupné na internetu. Tady by už bylo dokonce možné prostě přímo od počítače už hledat prostě v digitalizovaných matrikách, protože jsou to většinou už mrtvé matriky takzvané. Ke čtení ve starých matrikách je nezbytná znalost latinského i českého novogotického písma. Bez toho se totiž staré materiály číst nedají. Odkud byla? Ex? Byla ze Lhotky. Pak už následují svědkové, jsou zapsáni jako Testes. Ano, Matias. Obě písma jsou zcela odlišná od těch, které používáme v současnosti. Tomu, jak staré texty číst, se věnuje pokračování úspěšného genealogického kurzu. Účastníci se učí úplně od základů. Nejprve si vysvětlíme nějaké zásady, jak k tomu písmu a k těm textům přistoupit. Pak si ukážeme třeba jednotlivá písmena abecedy a rozdíly oproti tomu, co ti posluchači znají. A pak se pustíme do nějakých jednodušších krasopisných textů a postupujeme potom k těm textům složitějším. První cyklus přednášek proběhl v Novém Městě už v průběhu loňského roku. Bylo 8 přednášek, kde vykládal o rodokmenech v průměru 45 lidí. Druhá série přednášek, věnovaná starým zápisům, probíhá v Novoměstském kulturním domě od začátku roku. Pro velký zájem jsou ale všechna místa obsazená.